Nazdal. Určite niektorí z vás poznáte elevátor. Alebo proste výťah. Myslím, že áno. Tak dneska si ideme zahrať Robloxovú hru, ktorá sa volá Is the Normal Elevator, myslím. Pôsobí ja. Tak ideme asi tam. Toto ešte nie je on, toto je iba príprava, tak zatvárame sa. A ukáž to, čo tu máme. Toto krúci písek. Ideme stíli, kámo. Običko. Ne, som si tu nedal. Peklo skončí. Sakra, som ho ešte. Já si ještě vypním jmenovky. Jo. SCP. Co děje? Boss fight, say goodbye. Ježišimaria! My jsme se normálně plepadli, kámo, tak to je bomba. Hahaha, sakra. To bylo vlastně. A napísal mi, haha, what? Nebojte, nie som postihnutý. Poďme tu, ideme preskúmavať. Kamo, ja možno asi viem, ja som to tu už niekedy hľadne sa bojím. Tu je ten, taký ten vysoký, ja neviem, do podole. Nazdole, ja idem naspäť. A idem naspäť! Pomoc! Ja budem čumět do zdí, kamo. Ne, kamo, sem přijde. Je to on. Čumte všichni na ní, kamo. Kamo. Musíme se na něho koukat. Dobré! Musíme se vlastně na něho koukat, abych se nepohybal. Je to něco jako takéto jedno SCPčko, že musíte na něho koukat a potom, když se na něho točíš, tak ti zlomí vás. Možná to někdy poznáte, nevím, jako SCP něco. Kamo, co to vůbec dělá ten lepejník? Takhle. No boss, kamo, that's pretty loose boss. Teraz prichádza boss, kámo! Boss! Boss som prišiel! Musíte mi potom v komentářích pochválit můj skin. Jak se usměvám a prostě... No, o to nebudem komentovat už. Tak ho úplně, kámo. Nice. Let's go. Noob versus bitches. Ne, Noob tu není. Good boy. Good Sigma boy. To má napísané potom.
Absolutnie tomu nechápem. A tu sobie powystała jednoduchá vec a tu, že sa mi niečo z toho zdobuchá. A dar. Tu!